Ahoj všichni, tady je Lukáš a tohle je druhý z 5 plánovaných esejů o Life is Strange. Proč mám rád Life is Strange? Část druhá, funkce hráče. Upozornění, jako obvykle, najdete v této eseji spoilery, to znamená, že pokud jste tu hru ještě nehráli a chcete si ji zahrát, tak si to pusťte až tu hru dohrajete, ať vám něco nevyzvoním, co by vám zkazilo herní zážitek. A teďka už pojďme k textu eseje. Občas si představuji, že bych se někdy setkal s člověkem, který nikdy žádnou videohru nehrál. A ten by mi řekl, chtěl bych to změnit. Když tvrdíš, že se hry řadí k umění, co bys mi doporučil, abych si zahrál? Co bych mu odpověděl? Jakou hru tomu člověku doporučit? Herní průmysl je největší zábavní odvětví. Vydělává víc peněz než všechna hudba a film dohromady. Každý rok vycházejí stovky her, ale co by z té obří hromady titulů nejlépe reprezentovalo videohry jako celek? Protože je člověk hrami nepolíbený, bude mít tendenci podle prvního dojmu hodnotit všechny ostatní videohry a na základě první zkušenosti se bude rozhodovat, jestli si zahraje něco dalšího, nebo usoudí, že to prostě není pro něj. A já bych byl nerad, aby si na základě špatného prvního dojmu zavřel dveře do světa videoher. Pochopitelně, výběr se dá zúžit doplňujícími otázkami, abychom lépe vyhověli vkusu případného zájemce, ale přísně vzato, z toho, co jsem hrál za posledních 10 let, bych v zásadě volil mezi 2 tituly, o kterých si myslím, že jsou příkladem kvalitního herního zážitku pro většinu lidí, a to jsou Baldur's Gate 3 a Life is Strange. Obě hry jsou uživatelsky přístupné a nespoléhají tolik na postřeh a reflexy, jako střílečky nebo akční RPG. Obě hry hráči předkládají imerzivní svět s historií, kulturou a zajímavými obyvateli, i když každá jiným způsobem. A především, v obou hrách hraje zásadní roli příběh a postavy, které ho utvářejí a ke kterým se hráč může vztáhnout. Obě hry mají mnoho společného s filmovým uměním, ale umožňují hráči to, co film ne, aktivní účast, participaci na příběhu a možnost příběh ovlivnit. O Baldur's Gate 3 pohovořím někdy jindy, protože téma této eseje je Proč mám rád Life is Strange. V předchozí části jsem hovořil o příběhu a postupu vyprávění. V této části zmíním další důvod, funkci hráče, způsob, jakým hráč ovlivňuje příběh. Life is Strange má mnoho rysů filmového seriálu. Je rozdělená do 5 epizod, kdy od druhého dílu každý další začíná shrnutím předchozího děje. Každá epizoda končí finálovou scénou, která předznamenává další vývoj a následují titulky. Děj jednotlivých epizod je členěný na scény s dialogy. Hra pracuje velmi promyšleně s kamerou, osvětlením a hudbou, které využívá k navození určité atmosféry, nálady, pocitu. Mnoho těch, kteří hru recenzovali a analyzovali, dospělo k závěru, že hudba je vlastně hlavní postavou nebo hlavní hybnou silou Life is Strange. Hra současně ale vyžaduje participaci hráče. Bez jeho účasti a jeho voleb nepostupuje děj. Nechci tady rozvádět herní mechaniku Life is Strange dopodrobna. V zásadě lze však říci, že hráč v Life is Strange má v podstatě 5 možných akcí, které mu hra v různých situacích nabídne. A to jsou za prvé zjišťovat informace, za druhé rozhodnout se, co udělá, za třetí korigovat svá rozhodnutí, za čtvrté postoupit v příběhu, za páté nejkouzelnější akce prodlévat. Ukažme si to na prvních momentech hry. Max se probudí poblíž majáku a kolem zuří bouře. Neví, kde je, neví, proč tam je. Zahledne maják a řekne si, že by tam měla jít, že tam bude v bezpečí. Hráč zde může prodlévat a prozkoumávat okolí, nebo jít k majáku a tím postoupit v příběhu. Dokud to neudělá, děj se nehne z místa. Když to hráč udělá, Max se najednou octne ve škole na hodině fotografie. Může zkoumat předměty na své lavici, zjišťovat informace, pozorovat spolužáky nebo poslouchat Jeffersonovu přednášku, prodlévat na místě, nebo si udělat polaroidem selfiečko a tím postoupit v příběhu. Přeskočíme teď několik dalších scén, během kterých Max získá schopnost vracet čas a naučí se ji používat až na závěr prvního bloku, kdy hovoří s ředitelem Wellsem a je postavena před první rozhodnutí. Nahlásit Nathana nebo mlčet.
Když se hráč rozhodne pro jednu z možností, Max rozhodnutí okomentuje a vyzdvihne důvody, proč to nebyla dobrá volba, čímž dá hráči najevo, že může vrátit čas a rozhodnutí změnit. Máme tady luxus, jakého se nám ve skutečném životě nedostane. Možnost vidět oba možné scénáře a oba možné důsledky naší volby. Můžeme se v čase vrátit kolikrát chceme a své rozhodnutí změnit. Ovšem děj se posune až tehdy, když se rozhodneme vyjít ven ze školní budovy. Tím se děj posouvá a rozhodnutí, které jsme provedli naposledy, platí. Od začátku je k nám hra vlastně milosrdná a krutá zároveň. Nadělí nám superschopnost, kdy se můžeme vracet v čase a zjišťovat, co by se stalo, kdybychom udělali to nebo ono. Nicméně krutost této situace tkví v tom, že prohlubuje naši tyranii volby a pocit, že ať uděláme jedno nebo druhé, neuděláme dobře, a když se u horního okraje obrazovky objeví nápis "Tato akce bude mít následky", vyvolá to v nás spíše pochybnosti a úzkost než naději a optimismus. Ve druhé epizodě nás hra podrobí zkoušce. Max se octne v situaci, kdy její kamarádka Kate stojí na střeše studentských kolejí a chystá se skočit dolů. Dostaneme šanci Kate přesvědčit, aby to nedělala, ale nemůžeme použít vracení v čase. Tady vidíme velmi dobře, jaké důsledky bude mít způsob, jakým povedeme rozhovor s Kate. Buď ji zachráníme, nebo skočí. Pokud ji chceme zachránit, musíme projít zkouškou, kdy nás hra testuje, jak dobře ji vlastně známe, kolik pozornosti jsme jí věnovali, jestli víme o její rodině, náboženském založení, jejich pocitech a situaci, ve které se ocitla. Tedy jestli Max jí skutečně věnovala svůj čas a zájem, když tvrdí, že Kate je její kamarádka. Je to moment ve hře, kdy se ukáže, jestli je hráč pozorný a vnímavý vůči tomu, co mu hra předkládá, nebo jestli jí prochází bez většího zaujetí jako náměsíčník. Musím se přiznat, že jsem sledoval několik gameplay videí od různých streamerů na YouTube a byla to právě tato scéna, která rozhodovala o tom, jestli se na jejich gameplay budu dívat dál, nebo je přestanu sledovat, protože jejich způsob hraní Life is Strange za to prostě nestojí. Naproti tomu, ve třetí epizodě, v zásadním momentu, kdy Max dostane novou schopnost přenést se pomocí fotografie do klíčového okamžiku Chloena i svého dětství, aby zásadním způsobem změnila historii rodiny Priceových, jako hráči před žádnou zásadní volbu postaveni nejsme. Situace je velmi jasně daná. Chloe viní svého otce z jeho vlastní smrti, i svou matku a všechny okolo. Max se rozhodne vrátit se v čase a Williamově smrti zabránit. Hráč v tom okamžiku může pouze pomocí minihry, kdy se snaží zaostřit na fotografii, posunout děj a sledovat, co se stane. A v podstatě to samé v roli hráče děláme až do závěru poslední epizody. Shromažďujeme informace a posouváme děj dále. Jediná událost se zásadním dopadem na některou z postav, kterou můžeme svým rozhodnutím ovlivnit, je okamžik, kdy poté, co David Madsen osvobodí Max ze zajetí Marka Jeffersona v temné místnosti a zeptá se, kde je Chloe, mu můžeme buď zalhat a říct, že je v pořádku, nebo mu říct pravdu, že byla zastřelena. V reakci na to David dojde zadostiučinění, že jeho vyšetřování nebylo nadarmo a že obstál v roli ochránce Joyce a Chloe. Nebo, pokud se dozví pravdu, v zoufalství z toho, že selhal, spáchá sebevraždu. Od toho okamžiku až do konce závěrečné epizody opět jen posouváme děj, až dospějeme k závěrečné scéně u majáku, kde se Max musí rozhodnout, zda obětuje Chloe a zachrání Arcadii před ničivou bouří, anebo jestli obětuje Arcadii, aby Chloe mohla žít. Není bez zajímavosti, že v podstatě všechna ostatní dílčí rozhodnutí, která můžeme učinit a u kterých jsme upozorňováni, že naše akce budou mít následky, se nijak výrazněji do děje nepromítnou. To ovšem v příslušných bodech příběhu, kdy rozhodnutí činíme, prostě nevíme. Hra vždy pracuje s tím, co nevíme a nechává nás v očekávání, jak se situace vyvine, a to jak v situacích, kdy činíme rozhodnutí, tak i tehdy, když vlastně jenom plníme úkoly, abychom posunuli děj a dozvěděli se, co se stalo dál. Z pohledu herních mechanik tak hráč v podstatě plní funkci posouvače děje s tím, že některé klíčové aspekty příběhu může ovlivnit. To ale po mém soudu není hlavní herní funkce. Jak jsem předestřel v předchozí části,
Life is Strange vyniká tím, že čerpá z filmového umění, že vizuálně, dialogem a hudbou vytváří příběh. Hráč je tak současně divákem, který přijímá dílo, které mu dává tu a tam možnost se příběhu zúčastnit. Oproti filmu má však možnost pro hru unikátní. Je to akce, kterou jsem v seznamu dal na poslední místo. Prodlévat ve světě hry. Posadit se s Max někam na lavičku a naslouchat jejím myšlenkám za hudebního doprovodu. A z tohoto pohledu je hlavní úlohou hráče nechat na sebe hru působit, zanořit se do atmosféry a splynout se světem Life is Strange. Je to videohra, není však kompetitivní hrou, kde by jádro herního zážitku tkvělo ve vytěžování herního mechanismu. Ano, jistě, můžeme se sobě navzájem chlubit, že se nám podařilo ve všech epizodách pořídit všechny bonusové fotografie, ale tato aktivita není tím, na čem by hra stála. Samozřejmě potom se lze podivovat nad tím, co je Max za studentku fotografie, když během hry nevyužije všech příležitostí k tomu pořídit snímek, ale to je tak všechno, co můžeme. Life is Strange je adventura z prvky interaktivního filmu. Jejíž jádro leží v příběhu a ve schopnosti hráče se k němu vztáhnout. Když jsem sledoval gameplay Life is Strange od britské streamerky Emalition, dojalo mě, když ve druhé epizodě začala mimoděk vyprávět o svých zkušenostech se střední školou, protože cítila potřebu se vztáhnout k tomu, co Max ve hře prožívá a cítila, že je to něco, co se jí týká. Naproti tomu moje zkušenost jakožto člověka, který přišel o otce, velmi souzní s tím, co ve hře prožívá Chloe. Ten, kdo si v mládí prošel šikanou, zase nalezne souznění s Kate. A podobně. Netroufám si tvrdit, že by Life is Strange mělo na hráče, kteří si hru oblíbili, terapeutický efekt. Nicméně, sdílená zkušenost s mnohými postavami, síla a atmosféra příběhu z Arcadia Bay je pro mnoho lidí velmi cenná, o čem svědčí i to, že se Life is Strange vyvinula v herní sérii, která kolem sebe shromáždila početnou fanouškovskou komunitu. A proto mám rád Life is Strange.